Takže vítejte u mého prvního videa na mém novém kanále a bych chtěl ukázat jednu hru. Jestli sledujete Gogoman TV, tak to je hra stvořená pro něj od teď nevím koho. A taková kratší informačka. Takže jsem Techno.cz. Určitě mi dejte lajky, odběry, prosím vás. Nikdy předtím jsem natáčel. Je to tak, dá se říct, úplně první video v mém životě. A natáčím přes Bandicam. Jo, a rozhodl jsem se, že mám stažený Minecraft a mám na něm Technic Pack. Takže, kdo chce, napište do komentů, jestli mám udělat tutoriál, jak si dát do staženého Minecraftu Technic Pack. A jestli budete chtít, napište do komentů, jestli mám natáčet tutoriály na jakékoliv věci. To, co budu umět a zalíbí se mi to, tak to budu jako natáčet. A vážně, dívejte se na ty videa, sice to budou nudná videa, ale bude to mít aspoň nějaký příběh. Budu natáčet určitě na Mafii 2, možná i na jedničku. Určitě budu natáčet na Mafii 1. Ne, teda, jsem se spletl. Určitě budu natáčet na Just Cause 2, na Mafii 1 možná. A jak se tomu nadává? Že na Minecraft Technic Pack mi napište, jestli mám točit. A no, tohle je taková kratší informačka. Ano, dokončil jsem kolo. A ještě mi napište do komentů, jestli chcete znát, jestli znáte hru Crash Day, jestli chcete, abych na to natáčel, to je takový derby. A nemám moc her na ten počítač, ale jestli znáte hru Pure, napište to do komentů, tak to si budu kupovat. Je to takový vlastně takový závodní čtyřkolky, prostě na bahně a tak no. No a vlastně pak mám ještě Dobu ledovou 3, ale to je jenom demo. Si víte, co to je demo? A jinak na tuhle hru, co teďka hraju, to možná taky. A pak ještě na Counter Strike, jestli to znáte, tak na to natáčet určitě nebudu, protože mně se to zdá jako totální kravina. Možná ještě pak vám jak dát do nějaké hry hacky a tak. Jestli to chcete, tak napište. Nebo jak stáhnout nějaké hry. Pak rozhodně sledujte Goga, protože tahle hra se mi fakt líbí. No a by bylo asi pro dnešek vše. Jo, vím, je to krátké video, ale ty začátky. Chápete to, ne? No a tak já se tady s vámi loučím a dejte like, odběr, sice to nebylo nic moc, ale je to jenom i taková kratší informačka. No a to by bylo asi pro dnešek vše, tak u dalších videí zas čus.